Já svítejte u nového videa, tady Matthew Colley. A jak víte, léto začalo, což znamená po vysvětšení hned jdeme na trip. Guys, pokud se ptáte, kam jdu já, tak jedeme do Sokolova. A co tam mám dělat? Je to kousek od Karlových Varů, takže dnes půjdeme určitě na Karlovarský festival. A jinak budeme jezdit tak po různu na výlety. Takže zatím všechno a já se ozvu, až budeme razit. Jedeme na první výlet. Jak se těšíš? Dokumentace Sokolova. Lidi jsme na lokalitě. Tady u jedný známý pauzu. A tady rychle ukázat, tady takhle strmý schody jak magor. A tady nahoře spí to známá. Takhle rychle. A my budeme spát dneska večer ve stanu. Co jsme sebou se dostaneme, mamka ségra. Dostanu, to je tady zahrada. No je samostatný. Takže lidi, my jsme v Čehradě. Nevím, kde jsme, nevím, kde to jsme, ale... V Tatrovicích. V Tatrovicích. To tady moc pěkný. Doporučuju zajet. Bo ty víte, to je takhle právě tmě. No teda vypadá větší tma, až zpěte tady. No, to nejde vidět, jo. Ale tady přímo před váma teď je náš stan, který nejde vidět. Jo, tady je solární lampa, to je moc pěkný. Dekorace na zahradu, tady víte zahradu ve tmě. A krásná obloha teda. Ještě trochu šero, takže ještě vidíme. Tady hezky svíčka u stolu. Víte stůl. A dokonce i lampionky, takový dá svítilko tady mají. Fakt přes ten telefon to není tak vidět a není tak fakt má tady jako na videu. Teď jsme vstali. Lidi. Vstali. Zaběry nám. Zavřel si nějakou snědní. Snědní. Maková buchta s čajem. OK. Jo, tady vidíte. Zámky, který tady dali. Tam mostu lásky v Sokolově taky dali sem. A jdeme dál, nový výlet. Čáp, víte, čáp. Čáp. Takhle se to čeluje. Komentace nádraží Sokolov. Takhle si koupete jízdenky, jo. Tady takhle. Vidíte nástupiště, jo. Sokolov. Značka Sokolov. Jdeme vedle. Vlak. Frýdárek. Tak tohle. Tady je zima, to jo. Tady je příjemně, tady bych zůstal. Ledárna, hej. Zabitý. Wow. Hej, lavička. Uj. Juj.
druhý. A pak to bedlení ode mě, že? Jste větíme malby. Hej. Musím poslat. Ne. Já netočím, já dělám jenom fotografie. Že lidi, tady si čistí boty ve Svatavě, jsou tam je Svatava. Je to docela v pohodě, není to ani studený, ani teplý. No a pak zase vyrazíme na cestu. Jednu botu mám, tak dám tu druhou. Spáně. To je víte, fanta. Ale jestli bylo loni 200, tak maximálně 220. Dáváme první oplatku v Karlových Varech, teda dneska. A jdeme si ji sníst. Máme lístky. Jdeme na kolonádu, na prameny. Víte, tady Karlovy Vary. Tady hotel Termál. A jdeme na prameny, no. Takže let's go. Teď jsme byli na virtuální prohlídce jaderných elektráren, co nám k tomu řekneš? No to dobrý. Jo? Jsi na jadernou elektrárnu, ale to dobrý. Dostali jsme bombony, jo. Jaderná elektrárna, Temelín jsme dostali my. A ČES to tady pořádá v Karlových Varech. To je víte, Karlovy Vary, tamhle je vřídlo, jo. A my jdeme dál. Stavka na sušenku, jaký je váš názor? Velmi dobrý. Teď se nacházíme v Lokti. Takový pěkný městečko, připomíná mi to trochu Telč, ale jenom trochu. No, zajímavý to tady je. Ulice Tomáše Garrigua Masaryka tady je. No a my jdeme asi k hradu. Bude to zámek, hrad nebo zámek? Hrad. Tak hradu. Takže vás tam vezmem. Já jsem tady Matějova sestra a já jsem tady dělat reklamu, vidíte? Já jsem tady slavná. Slavná tady na Seznamu, takže prosím vás, mě sledujte, jo? Díky. Jsme na mostě v Lokti, vidíte takhle hezký vodu. Vodáci už jsou tady na vodě. O prázdninách se jim nedivím, tak jezdí někdy na vodu. Tedy hrad Loket, rovno se něco staví. Tady je velká se zmrzlinou. A tady to je prostě Loket, no, klasika. V Karlových Varech akorát dneska nejdem pro lístky a jdeme na film. Jdeme na film, do termálu. Hej, tak jdem. Jak se vám to líbilo? Slabý, průměrný, dobrý, výborný. Tak to pak natrhneme a tam to někde hodíme. Co když to nemá? No, tak to nemá validitu takzvanou. Další je odpoledne, další výlet.
Tentokrát se jdeme mrknout do zaniklé obce Rolava, která měla kdysi okolo 1000 obyvatel. V budově. Tam jsme byli a teď tady další. Další bezdomovec. Nebojte, to nejenom naše maminka, jo? To je jako v klidu. Já si tam nahoru. Víš, je fotit taky, nebo mě musíš už natáčet. Já táčím. Se vystřihne, neboj. Tady do druhého patra budovy. Počkej. Tady ještě poslední člen této výpravy. A teď jdeme postupně. Tady jdeme nahoru. Postupně se jdeme vyškrabat nahoru. Jsou díry, vidíte? Na výhled. Teď se podívat na výlet na lesy. Dobře, no. Hej. Děkujem. Jo. Oj. Kde sestra? To je smrý nahoře. Hustý. Vůbec nevypadá, že jsme právě druhým počkem. To je. Ani nespadněte dolů, jako. Ach, na kopci. Hej, hej. Tak jsme nahoru, lidičky. Oj. Docela vysoko. Mission completed. Jsme to nejvyšší bod skoro. Skoro. Naše výprava se sem dostala. Čau, guys. Teď si ukážeme, jak se jí posledek. Skoro vidíte. Ale to by ty schody nesměly být moc krátký, jinak spadnete. Teď se nacházíme u takzvaných varhan, někde kousek od Ralavy. Takovýhle skalinky tady vidíte. Co nám k tomu řeknete? K rotařským varhanům? Hmm? To já bych ráda k tomu něco řekla, no. Jo, je to čedič podle mě. Děkujeme, děkujeme. No, ještě takhle. Takhle to tady vypadá. No. Pěkný to tady je. Takže lidi, teď vám ukážu moje horolezecké dovednosti. Jo. Vidíte? Jdeme les. Je to pro content, dělám to pro content, jo. To zvládneme. Když to zvládneme žanky, zvládneme to i my. Doufejme, na levo, tak jdeme na to lidi, jo. Oj. Na zem. Tento den je opravdu... Hele, a zpátky bych to takhle dolů, jo. Tento den je opravdu teda nabitý. Jo, lezem. Lezem, jak to půjde, tady si vylezem. A pak budeme jest po naší levé straně. A jedu. No víte, takhle se leze na skálu, jo. Vždycky se najít bod, kde můžete šlápnout. A kde se chytí. Oj. Kameraman leze za mnou. A lezeme nahoru. No. Snad si kameraman nevezme veškerou slávu pro mě, jako. Oj. Aj. Doleva. Na polku lidi si řeknou bez kolínka ani ráno. Drec. A jdu. Jo. Jsme tady lidi. Dokázal Ještě. Jsem to. Máváme. No, už to můžeš vypnout. máváme. Hezky lidi. Thank you.
No, takže dámy a pánové, teď se nacházíme v indické, teda v nepálské restauraci. Víte, máme tady hodně jídla, teda pro nás, pro všechny. No a ještě čekáme na dvě jídla, které nám ještě nedonesli, ale jak vidíte, tady v záběru na našeho hlavního stravovatele této potravy, tak je to velice dobré. A takže jdeme jíst, no, a jdeme na fotbal. Hej. Klapka, kamera. Tento pokrm, která se ještě kouří, víte, tu páru. Jo. Máme tady fakt hodně jídla, jo. Takže to bude ňamka, ňaminka. Ňaminka, jdeme na to. Běžíme. Takže lidičky, po těžkém běhu jsme stradili bubble tea, jo. Není to se nejzdravější, ale tak po výkonu to zasloužíme. A teda, abychom udělali nějakou reklamu, tak Bomama, Neo Bubble Tea a Fresh Bar, tady máte jejich sociální sítě a kde sídlí, no, takže jdeme na to, jdeme to ochutnat. Ochutnej první, jakožto host v mém videu, řekni svůj názor. Je dobrý. Tak teď to čty mě, jo. Tak jo, teď koukejte lidi tady, Maťu Koli jde ochutnávat Bubble Tea, asi jeho první v životě. Oj, to je dobrý, kámo, jako fakt, je to dobrý, actually. Hej, takže teď se nacházíme v nějakém kančperku, nebo co to je? Kinčperku. Je to prostě nějaká vesnice. Zima, ale... Není moc dobrý počasí, vyjeli jsme na kolech. Další den, další výlet, no, kam jedeme, Áďo? Jedeme do Chebu. No, se Sokolov je tak 30 km a jsme tak v polovině a teď mi spadlo kolo, no, tak jedeme dál, držte nám palce, ať dojedem a se ozvu. Že dokumentace, neznámý muž tady stojí. Kde se to vzal, není známo. Asi se sem zatoulel. Co tu děláš? Co tu děláš? Plus velmi velký. Ahoj. Do Australie nepojedeme. Ahoj. Taky se obrali se. Ptáček. Teď se nacházíme před rozhlednou krásně. Jo, dejte. Tak v přírodě, jo, lidičky. A dám se podívat nahoru. Teď se nacházíme na vrchu. Po absolvování 120 schodů. To je moc krásný. Tam podíváme. Tam. Že? Já tak krásně nejsem, ale ten věc stojí za to. No tak ty se vůbec nalez. Teď jdeme do muzea. Horním Slavkově. Nebo ještě ne? Tak asi ne. Nejdřív se podíváme k penzionu. Staré cesty. Takový pěkný penzionek. No. Kdybyste někdy jeli do okolí Karlových Varů a neviděli kam. Tady vás rádi přivítají. No, takhle horní Slavko, Finák. Sochy svatých, no. Pokud tě poznáte, napište mi to v komentáře. Já je takhle otoka nepoznám hned, jo. No. Takže tak, no. Takže typujte do komentářů jména těchto svatých. Vidíme se z další místnosti tohoto muzea, kde tady máte různé obrazy, skříně, nebo dokonce i nějaké věci. Nějaký tady, nějaký her, co byl asi na zdi. Nějaká trolice, nějaká vlaječka.
A třeba dokonce i nějaký kámen. Jak se tomu říká. To je sena klíčová střílna z pískovce, původně byla ohrožená. No, to je jedno. Jdeme dále, je tady opravdu hodně místností. Koho to zajímá, určitě doražte. Budou rádi, že sem někdo přijde. Jakož asi moc lidí se nechodí. Ale to nevadí. Tady různé klíče, podkovy, hej. Jo, tady nějaká židle dokonce, na ní si nesedejte, prosím vás. Nějaké další obrazy. A tady další truhla. Tak co je tady třeba? Další truhla. Tady nějaké cenosti, asi tady nějaká hlava Geta. Nějaké tady nápisy a další truhla. Tady máte. Tady to a další truhla. Takhle, takhle jako obrazy. Další místnosti, ty různé cennosti, jakožto nějaké nádobí, talíře, nějaký různý lžíce, příbory a tak dále. Nějaký konvice dokonce tady mají. No, to tady všechno používali, víte. Jdeme dál. Další místnost. Je tady výzbroje tady mají nějak. Nějaký věci zase tady, nevím, co to je všechno. Asi nějaký telepet. Co tomu říká? Mikroskop. Mikroskopy, no třeba. No tady to má nějaký dalekohled určitě. No, zajímavé, že to mají různé přístroje z jiného světa. Jdeme do další místnosti. Tady máte kameny. Nějaké zdi, nějaké dřevo, tady taky máte, víte? Tady máte, co tady máte? Nějaký správně tady máte dokonce. Hele, komunisti, no tak to nic. No, takže takové. Tady máte jako figurínu, bacha na ní. Horník ve slavnostním hornickém stejnokroji podle úpravy z roku 1983. V pravé ruce má důlní mozoznou karbidovou lampu. V levé ruce drží slavnostní hornickou hůl neboli švancaru. Víte? Jdeme dál. To je nějaký obraz. A? Další šutry. Ale to byly nějaké vzácné šutry. Nějaký vzácný šutr. Pojďte zlato. Ne, to to je karfolit. To je jako, vypadá to jako zlatou, že? Karfolit, počte. Já z toho vypadly nějaký úryvky. Další kameny. Ještě jednou tady ty kameny. Schválně si můžete spočítat, kolik tady je kamenů. Pokud se jim napíše do komentáře dobře, tak vyhraje milku ode mě. Ne. Já si srandu, nic se nedostanete. A možná tady bude nějaká soutěž. Ale to vám ještě neřeknu, to až na konci výstavy. Co je tady ty hodiny? Jo, to je ončo. Nějaký hodinový přístroj. A jdeme sem. Tady je porcelán, ty cookies. Bude asi drahé. Pravděpodobně, kdyby se to ukradl, tak to se nějak připadne státu, jo, takže... Bohužel. Ale to nic není. To nic není. Další porcelán. Takový. Chce za šutráky zase. Nějaký nádobíčko.
Tohle třeba používá vaše babička nebo prababička, jo. Jste měli přehled. No to spíš ne, no jakože víte co, něco podobného asi všichni používali, protože nic jiného nebylo. Čo kámo? Slon, ať slon, čo kámo? Jak se daří ty? Slon. Tady to leží si slon. Prahris, to se, to je pravda. Tak, jdeme dál, lidičky. Trošku se mě. Jdeme zase dolů. Já jsem tady na exkurzi. To já tady tak asi prohlížím ty věci. Oh, ty krásu, tak to je zajímavý. Takový. Hustý, co? A nebyste nějaký divný. Koukej na to, koukej na to. Nechte mi být. To se vystřihne. Dobrý. Tě přiblížím, mě nějaký oblečení tě přiblížím. What's up, bro? Ještě. What's that? Jdu na záchod. Na záchod. Jdeme na záchod. Nacházím u nějakého kostela. Svatého Jiří. Svatého Jiří. Je to nějaký velký hřbitov. Menší než byl teda v Hamburku, jo. Ale jako pořád docela po vodě velký. Tady víte, jaké máte výhled na lesy. A na kopce. Je to taky docela na kopečku, takže se docela vyjdete kopeček, ale je to v pohodě. Tady je kostel, docela pěkný. No ne úplně krásný, ale docela pěkný. Je to taková, za mě 7 z 10, 6. Takovej schátralej vypadá trochu. A jinak docela pěkný, no. Takže tak. Jde na popravě dne 20. ne, 5. července roku 2024 na Šibenici Slavkov. Vidíte tady Šibenice, hej? Jo, tady půjdeme dovnitř, jako můžeme jít dovnitř. Ale sice už tady nic nestojí, ale je tady kruh kamenný, jo. A někde to bylo nad námi, asi Šibenice nějaká, nebo něco takového. No, takže tak no. Takhle vypadá Šibenice ve Slavkově. Takže poslední den tohoto týdne. A dneska jdeme na koupeliště. Joj. Na Michal. Tak koupeliště Michal. Teď ještě nakonec čestné zmínky všem, co byli v mém videu, například Velda, Johy, Anička, Eva. Zkrátka děkuji všem, kteří se měli v mém videu, bylo to s vámi moc fajn a tohle byl teda můj první týden o letních prázdninách. Za nedlouho vyjde druhý týden, ale tam toho nebude moc, tam bude jenom jedna pasáž, protože teď jsem na příměstském divadelním táboře a tam vlastně moc netočím, ale bude tam závěrečné představení, které jsme si připravili společně s dalšíma 4 lidmi. To je jedno. No, takže na to se můžete těšit a pak vlog stater, takže
Zatím, čau, bello.